Toto je, ahojte, já jsem ta opička, která byla v tom s touto dogou. Aspoň si myslím, že je to doga, protože tak vypadá. A nevím, já jsem ji jen tak sehnala a za 10 eur a 99 centů. A tohle byla k ním. Tohle byly takovýhle brajle k ním ještě. Takhle to si jako, že to jsou ty bubliny, co bývají v komiksech, že si to myslí, jo. Já myslím, já miluju cukříky. Prostě takovýhle věci. Tak by bylo ještě jedno. Samozřejmě, že k tomu byly i nálepky, jenomže já nálepky nazbírám. A tak toho mohl být ještě takovýhle dáreček. A k tomu byl ještě jeden takovýhle. Bylo se to, že Park City série, tyto traja s týmito věcmi. A toho byl ten pečopak, to jsem vám chtěla ukázat v minulém videu. A taková opička je strašně rozkošná, ale můj najpečopak je tahleta. A pro zajímavost jsem jen chtěla říct, že toho dogu už asi nebudu mít, protože kámoška zošila jich koně. Ona natáče i s pečopakmi, ale bude natáčet i s takými koňmi. Tak ona mi jenom zamenila, ale chtěla jít na zpátek, takže já ji asi dám, abych byla dobrá. No ale budu natáčet se mnou, volá se MK jak po mně. A kdybych někdo moc chtěl a zhání Beagla sběratelského, tak jeho mám, já mu ho vyměním za německého oučáka, shorthaircat, kokošpaněla, takže já vám ho vyměním, je bez poškození. Takže má takovýhle křezby tady na tomto i tady. Takže budu číst a já vám se ozvu. Určitě, takže, ale já asi jsem doga, tak já se budu na to hrát. Jsem asi z nové série, takže já budu hlavní postava v mém kanále, takže já se na vás moc těším. I všichni 4. Toho oblečko je takový z jiných věcí, ale pardon, dávám to k pečopákům, takže položím to třeba tady.